Pro koho si to dnes večer užijem? Pro Rebeku! Ano, přesně tak, pro Rebeku. Přes 600 návštěvníků dorazilo na charitativní koncert Michala Hrůzy do Trutnovského společenského centra UFO. Kapela se rozhodla pomoci 15-měsíční holčičce Rebece, která od narození bojuje s nevyléčitelnou nemocí kůže. Veškeré peníze ze vstupného tak putovaly na její účet. Máme v kapele 9 dětí, takže jsme takový tatínkové všichni. A jsme rádi, když prostě děti září a svítí, tak je prostě hezký, když v tomto případě, když ta Rebečka je teda nemocná, takže aspoň nějakým malinkým způsobem trošku pomůžeme. Super nápad, já si nemůžu pomoct, to je úplně bezvadná věc, tohle to. Přítelkyni jsem koupil k narozeninám jako dárek a udělal jsem radostí i ty holčičce, protože to je charitativní koncert. Chtěla jsem si poslechnout hezký písničky a když to je ještě pro dobrou věc, tak o to líp. Už v lednu se v Trutnově konal charitativní běh, při kterém se vybralo téměř 35 tisíc korun. Koncert Michala Hrůzy i s vydraženými zpěvníky a dalšími dobrovolnými příspěvky od lidí vynesl tentokrát 190 tisíc. K částce přispěli následující den i běžci v rámci Rebečina běhu. Je to úplně úžasný pocit a jsme moc rádi, že zase Denis se tady zorganizoval takhle super akci a všichni Trutnováci a chtěli bychom jim hrozně moc za to poděkovat. Byla tam ta myšlenka, pojďme uspořádat koncert a vůbec jsem netušila, že to bude koncert Fufu, že to bude kapela Hrůza v tom prvonápadu, ale pak prostě jak jeli ty myšlenky a jak se prostě oslovovali ty lidi kolem, tak prostě to všechno dopadlo a mně přijde, že to dopadlo hrozně jednoduše. Michal poznal Rebečku, všichni jsme tak jako se shodli na tom, že Rebečka prostě je láska na celý život a že prostě chceme, aby byla v našich životech a že jí chceme pomáhat. No, on se za náma byl podívat v Pardubicích a on byl úžasný už od začátku a malička ani jako neplakala, což je taky zvláštní, protože ona vždycky na chlapy jako teď nereagovala moc dobře, ale padly si prostě do voka, takže je super. Speciální zdravotní péče vyjde měsíčně na více než 10 000 korun. Rodiče Rebeky proto založili transparentní účet a nadační fond Rebečina křídla. Podle pořadatelky charitativní akce se plánují další události na pomoc Rebece i v budoucnu. Martina Adamů, Televize V1. Děkujeme. Mám poděkovat, že jste přišli. To je fakt skvělý.